představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responzitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xtero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na Astron Rexy, který se objevil v pořadí třetí už tady letý ruletě, kde byl i Joch a ještě jeden tank, který už nevím, a to, ale teďka je jeden Astron Rex a přišlo mi dobrý zase na něj udělat nějaký videjko, protože je to velmi zajímavý stroj. Já jsem tady před tímhletím videjkem přemýšlel nad tím, jestli je lepší, když stroj vyjde v bednička, jako bednička, který známe třeba s 5% drop chance, kde vám ale padají ty čármy, to znamená, že třeba na 30 beden máte garantovaný tank, anebo tady ta ruleta, kde aby vám ten tank padl, tak potřebujete maximálně nějakých 18 000 goldů, může vám padnout dřív. S tím, že v těch bednách vlastně za tu full price, za těch 30 beden, byste zaplatili určitě víc. S tím, že tady jsou taky legendárky, attachmenty, kredity, takovýhle věci. Došel jsem k názoru, že podle mě se nevyplatí ani jedno, že to je prostě gamble a potřebujete vypáznout nepřiměřeně velký množství goldů, abyste měli tank osmičkovej. Ale je zajímavý tady ten stroj. Astron Rex je osmičkový prémiový americký metko, který je charakteristický takovýma dvěma vlastnostma. Za prvý jste hrozně malinký, podívejte se, jak jste prostě jako prťavý oproti ostatním tankům. Tak jako jste malinký, krátký, takový otravný a máte zásobník na 3 rány s velkým barstem. Máte 3x290 v zásobníku, 3,5 sekundy interclip, to znamená během 7 sekund jste schopni klipnout 870 damage. Nabíjete celkem dlouho, 21 sekund, ale hraje se s tím celkem příjemně, co se pohyblivosti týče, 52 maximálka dopředu, 22 dozadu. Ta couvací maximálka je super, když někoho píknete, dáte mu klip, tak můžete rychle zajet. Mně se tady s tím strojem hrálo hrozně dobře, nevím proč, statisticky ten stroj není tak dobrý, ale dařilo se mi s ním. Za 40 bitev, bez čety, 83 win rate a skoro 2,5 tisíce damage, průměrnej, to si myslím, že je fakt hezký výsledek. Není to hraný v bot matchmakingu, ten tank jsem hrál cca měsíc nebo dva zpátky. Takže za mě velmi, velmi zajímavý a dobrý stroj, na který se dneska podíváme. Zahrajeme si jednu nebo dvě naživo komentované bitvy, kde se vám pokusím ten stroj demonstrovat, jeho stíly, jeho slabiny. A tady ten stroj se velmi dobře uplatní jako top tier, kdy potkáváte osmičky, sedmičky, díky tomu velkému barstu, vy když si prostě odchytnete nějakou sedmičku, nějakou T43 nebo něco, tak jste schopný ho dát skoro za full HP na ten jeden klip. Sedmičkový TDčka jste schopný actually dát na ten jeden klip. Což je na metko velmi zajímavý, takovýhle velký barst, myslím, má jenom 50. Jenom 50 na osmičkách. No, asi tam bude ještě nějaký zásobník. 50 somu a třeba ještě ty mají 310 emilové. Jo, tak dobře, tak není to jediný tank s velkým barstem, ale je to jediný metko s takhle velkým barstem. Na osmičce, to si troufám říct. Takže Astron v bitvě, ten reload je celkem dlouhý, ale většinou vám to stačí, abyste měli nabito, když dojedete na pozičku. Skrze to, že je ten stroj hrozně malinký, tak máte i velmi dobrý camo bonus. Když se stoupnete do nějakého buše, tak na třeba 240-250 metrů vás animáci nemusí ani spotnout. Tak, tamhle čínský Lighto, jedna, bohužel tohle to byla strašně smolná rána. To je škoda, tahle tam možná prošla. Škoda tý jedný, mohl to být full clip. A viděli jste jakože to celkem štípe, ono jako fakt těch 290, když jste schopni to dát třikrát, jako ono to zabolí a ono to zabolí i ty devítky. A právě můžete hrát takovýhle otravný playstyle, že vy prostě někam najedete, pokusíte se dát klip, použijete tu celkem dobrou pohyblivost, abyste se prostě přemístili. A prostě si pojedete dát klip někam jinam. Tak tadyhle bohužel jsem to trošku naintil. Naštěstí ten konvej mi dal fail hash, takže já teď odjedu. Co je na tom stroji super, tak máte APCRka jako goldovou munici. To znamená, velmi dobře se s těma APCRkama střílí na dálku.
Velmi dobře se s nima celkově probíjí na uhlovan pancíře, to znamená i proti devítkám, je to fakt super. Tak, tady ten konvej už probil svůj hash. No, každopádně VKčko tady za mě bude tankovat asi trochu a já bych si tady mohl nabídnout klip. Dá tady ty rány. Bohužel munice. Tak, já teďka nabijím full, bohužel mi dá to vézat asi ještě jednu. Asi nedá, čoče ani. Já jsem fakt prostě malinký, ale píkne mě ten Emil, ne, taky ne. Takhle, toho konveje mám na klip, takže pokud mě ten konvej jako vyslovně vyjede, tak já ho můžu klipnout. Pokud mě jako neprobije nějakým šíleným hashem, se stát samozřejmě může. To byl by hrozně fajn vodní džuknout ránu. No, nebudu radši tady jako nějak víc overpíkovat, je to hrozně nebezpečný. Já potřebuji teďka počkat na chybu těch enemáků. Asi bych si mohl přebít, ale ten konvej je tamhle jako dole. To znamená, že já budu agresivnější. Prostě ho zkusím zabít. Jedna. Interklip je dlouhej, ale stačí to. Dva. Tak. Konvej mrtvý, už má 2200 damage. Skrze ten velký bars, tak fakt stačí jenom takhle 3x, 4x někoho klipnout a máte dobrou bitvu. Což je s tím strojem hrozně příjemný. Tak Emil je tady dokonce zádí. Takže já hnedka, jakmile budu mít dobito, tak ho klipnu. Dokonce si možná, ne, nenechá mě si dá hečko, to nevadí. Aj, možná si, mě nechá si dá hečko. Padlo tam. Ne, nebudu greedy, dám si klasicky APčko. Bohužel sučko mi dal celkem bombu. Už mám 3200 damage a stihnu si ještě podle mě nabít jeden klip. No, i když sučko teďka dostalo fakt bomby. Tak, tenhle mrtvej, já si můžu dojet ještě pro to VZ-ko tady. Ideálně, aby mi nedalo to sučko. 363 vykřičník, jsem ani nezmínil. No a celkem pěkná hra. Ani jsem se na to moc nenadřel. A tohle je právě síla toho Astrona. Vy jste takový otravný, malý, všichni vás podceňujou, nikdo nečeká, že k ním přijedete, dáte jim za 900. Bo 800 dokonce to je i M-ko, 3500 damage. Takhle to má vypadat, pěkná hra, moc pěkná hra. Ta 1-4 hrála celkem dobře. Tohle Bčko nehrál, no. Nic, dáme ještě jednu, uvidíme, jestli dokážu potvrdit svůj výkon, nebo jestli to bylo jenom štěstí. Ale bylo to v devítkách, což samozřejmě pomohlo na to M-ko, plus ten stroj za stolik lidí nemá. Tohle je vlastně jeho teprve druhá iterace, poprvý byl v klasických bednách, teďka je v té ruletce. Tak, osmičkový matchmaking a mají tři heviny. Mně se hnedka v hlavě rodí takovej nápad, že bych si mohl jet dát cross, mohl bych si jet dát nástřel crossu heaven ve městě, protože mi to přijde jako takový nejjednodušší, co můžu udělat a stihnu si dát klidně dvě rány. A bude to podle mě mnohem jistější, než si tady zkoušet dávat nástřel na metka, kam nebudu mít nabito, ale na ty heaviny nabito mít budu. Takže prostě počkám. Jestli tady něco pojede. Nějaký pán na holení. Většinou tady něco pojede, pokud ten enemy team nejede fakt vysloveně celý na tu druhou stranu, tak tady zpravila něco píkne. Koda tady týrá, nekusím track. A tady prostě mi nevíde ten interklip, no ten interklip je hrozně dlouhý, bohužel. Tak Pantera, dám jednu. Dám si nabít. On se dokonce lekl. On mě mohl úplně na pohodičku vyjet, dát mi klip, nic bych mu neudělal, protože nabím 20, ale on asi čekal, že tady mám za sebou kamarády. Což je pro mě jedině dobře, já teďka můžu odjet, nabít si full klip a někoho strašně strestat. A tahle Jetto, který nestřílí ani do mě, 339 je moc hezký roll. Jo, teďka tanky na zádech, au. No, chtělo by to vyřešit ten heavy flank. Já si ještě nebudu dávat přebíjet, protože mám pořád ještě dvě rány, které mají burst 600 damage, takže by byla blbost ten damage teďka nedat.
Tak. A teďka tady můžu zůstat, jenom se pokusit, aby mi ten joch nedal nějaký hloupý rány. Tak, a budu mít za chvilinku nabito. Na tu panteru, která udělá jolo, takže dostane určitě ještě nějaký rány. A já mám skoro i chuť si klopnout to sůčko, ale nebudu asi, jo, budu greedy po damage. Mám se klip do sůčka, dopnu sůčko. Nedopnu sůčko, maximálně tenhle vykřičník musí rolnout hrozně moc, nice. No, tady ten vykřičník na tom héčku mi celkem zachránil Jordol. A problém je, že teďka já nabijím fakt dlouho. Třeba aby mi ten Thornwagen pomohl. Třeba zabít to Progetto. Ten Thornwagen absolutně netuší, nemá ani kamo. Já jsem fakt čekal, že mi ten Thorn pomůže. Fakt jsem čekal, že mi ten Thornwagen pomůže a prostě ne. Prostě viděl tank před sebou, hn, jedem. To zahrál strašně špatně tady ten cápek, to je... Když škoda, tady ta bitva byla vynebl. Kdyby jen trošičku vnímal v té bitvě, co se děje. A logicky uvažoval. Kdyby jsme se otočili na to Progetto, on mu dal ránu, mohl potankovat nějaký damage, já jsem mohl zabít to Progetto, pantera byla na dvě, Thornwagen by mezi tím nabil, dal by jednu té panteře. Já bych pak už měl pomalinku taky za chvilku nabito. Podle mě to bylo playable, tady ta 2v4 situace. Ale i tak 2900 damage, myslím si, že celkem pěkný výkon. Takže dokonce jsem se i přehoupl přes tu hranici 2500 tady za tady to videjko. Astron Rex, opravdu super stroj, doporučuji hráčům, který mají rádi zásobníky, který mají rádi prostě takovejhle playstyle, který jsem tady demonstroval. Je to velmi zajímavý tančisko. Takže tak, do komentářů mi můžete napsat, jestli vám tady, nebo jestli se vám tady ten stroj nějak jako zamlouvá, zalíbil, jestli ho třeba máte, jak se vám s ním daří. Pokud se vám videjko líbilo, budu samozřejmě moc krát rád za palec nahoru, v popisu všechny potřebné odkazy, znáte ten drill, takže to poklikejte, je tam úplně všechno. A my se vidíme u nějakého dalšího videjka, buď to tady na Extra Blitz kanále, odkaz taky v popisu, anebo na nějakým streamu tady taky na hlavním kanále. Takže tak, mějte se moc pěkně a vidíme se někdy příště. Zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.